Čepek! Je čas jít lovit! Dagu, není trochu brzo? Tak, popadněte o štěpy. O, je špičatej! Měnil jsi dneska spodňáry? Jasně, s tuhákem. Tak nic. Buďte sticha. Útok! Excellent. Doba kamenná skončila a žije doba bronzová. Žiješ v době kamene? Musím zachránit kmen. Arena je tamhle. Příští rok? Jeskyní muž? Jeskyní muž? To bude doba bronzová? Nechte můj kmen na pokoji. Ty drzoun! Vemte ho stranou a zabijte ho. Pomalu. Idioti. Proti době kamenné. Když vyhrajeme, získáme zpět naše údolí. A když prohrajeme? Budeme zbytek našich životů pracovat v dolech. Ne! Co je to důl? Jsi docela statečný, jeskyní muži. A hloupý. Pomůžu ti. Pračlověk. Čumáku, zůstaň. Nechci vzbudit pozornost. Připojte se ke kmeni.